Obojživelníci mají dva krevní oběhy, jeden malý a jeden velký. Malý slouží k okysličení krve, z plic to jde do srdce. Ze srdce jde okysličená krev do těla, aby mohla okysličit vše, co je v těle. Z těla se oxid uhličitý vrací zpátky do srdce. A ze srdce putuje zpátky do plic, aby se znova mohl okysličit a zpátky celý tento koloběh. Srdce se skládá několika částí, z levé a pravé síně a z jedné komory a také mají smíšenou krev. Proč obojživelníci dýchají plícemi, ale i kůží? Protože plíce nestačí. Kůže vytváří 75% kyslíku. Děkuji za vaši pozornost.